jízvy. Zkoušeli jste včera výdrž v plenku s Bárou? Schválně nám dejte vědět, jak dlouho jste vydrželi. Pro dnešní den jsem si připravila výzvu já. A to je výstup z komfortní zóny. Možná jste už tenhle ten pojem někdy slyšeli, možná ne. Komfortní zóna je taková bezpečná bublina. Je to zóna, kde se cítíme dobře, kde nám není trapně a ani nás neohrožují další negativní emoce. Za touhletou komfortní zónou, tou bublinou bezpečí, je ale zóna růstu. A proto je dobrý někdy z téhletý komfortní zóny vystoupit a překonat ten strach. Možná to znáte. Možná neradi mluvíte před větším množstvím lidí. Ale třeba jste si zkusili vzít nějakou prezentaci a když jste to potom zvládli, tak jste na sebe byli pyšní. A to je přesně ono. Takže dneska do toho půjdeme spolu. Zkuste si vytipovat nějaký svoje strachy. Jako jsem to měla třeba já s běháním. Vždycky jsem si připadala strašně trapně, když jsem šla běhat, protože jsem byla celá rudá, spocená. Říkala jsem si, že lidi okolo mě určitě podsuzují za to, že mám špatnou techniku. Ale den za dnem a krůček po krůčku jsem to překonala. A dneska do toho pojďte se mnou. Pokud třeba jste ten typ člověka, který často říká ne, do ničeho si mu moc nechce, tak pojďte dneska říct ano. Buďte to dneska vy, kdo přijde s nějakou aktivitou, pojďte si zahrát něco s kámošema, nebo vymyslet nějakou společnou aktivitu s vašima rodičema nebo vychovatelema. Zkuste se třeba pustit do vaření, pokud se do toho už dlouho bojíte. Nebo třeba až půjdete příště nakoupit, tak pochvalte třeba paní prodavačce účes, nebo si jí zeptejte, jaký měla den. Možná se budete cítit trošku blbě, protože na vás bude třeba zvláštně koukat, není na to zvyklá. Zkuste se dát do řeči s někým, kdo je vám na první pohled nesympatický. Všechny tyhle ty věci, které se ze začátku bojíte, nebo které vám nejsou úplně příjemné, vás můžou někam posunout. Udělejme teda dneska společně něco jinak.